No, vítám u dalšího Minecraftu. Dneska to bude taky kreativ. Teď jsem postavil s kamošem tuhle budovu. Trvalo to asi hodinu skoro. Je to pěkný. No už dalek. Jsem dal všem kamošům like. Koukejte to, se stanu, když vlezu do portálu. Jsem motat hlava. To se běhá. Už tak, tady jsem něco předělal. Jsem na Igor, tak jsem tady dal šoupříky. A já mohl. Koukejte. Koukám střih. Co se tu změní. Tady se změnila střecha. Ještě takhle trvalo 5 sekund. Co to tam, nevím, třeba když to trvalo 1 sekundu. A to asi nikdo nedokáže postavit, jeden blok za 4 sekundy. To je Minecraft konzervovaný. Já natáčím. No jo. Kurva, ty si dáš něco k jídlu, Jo. Ano. Čeká další střih tady. Byl na tady takový dlouhý střih, já to nevadí. Já to střihu a bude se střihu. Tak jo. Tady ta střecha teda. No jinak čau u dalšího videa.